prezidentský voleb u nás takovým velkým zklamáním v tom, že prostě ukázali, jaký ten stav v naší české společnosti je, jako lidé chtějí a daleko jsou vlastně oni ve svém vývoji. Já bych trošku poopravila Radomíru skepticismus, protože samozřejmě na jedné straně to můžeme vnímat jako zklamání, ale na druhé straně je to teda pohled, je to určitý pohled na tu naši společnost. Já jsem vždycky říkala, že to bude test té společnosti, ale já si nemyslím, že zas dopadne tak špatně, protože na druhou stranu je třeba si uvědomit, že se našlo 180 tisíc lidí, kteří šli naprosto proti proudu doby, kteří nepodlehli mediální masáži, kteří volili podle svého svědomí, kteří už dospěli k tomu, že chtějí něco jiného. A zejména se pořád zapomíná na to podstatné, co se nám povedlo, že my jsme v podstatě vlastně těch 80 tisíc lidí, kteří se podepsali pod moji petici a kteří mě teda prostrčili do toho kola prvního, že jsem se vůbec stala kandidátkou, že jsme to udělali bez peněz. Že jsme, já, když jsem se pro tu kandidaturu rozhodla, tak mě bylo zcela jasné, že nechci hrát roli v tomto systému. Že nikdy nechtěla být úspěšná za cenu toho, že budu současnou loutkou v tom systému, že budu dělat to též, co všichni, že budu lhát, že budu prostě pořád ukazovat, jak jsem nejlepší a budu jim slibovat všechno a budu mít ty milionáře za zády a budu prostě, je to připadá tak nejen prázdný, ale a povrchní, ale nebezpečný a já se prostě nemohla přijmout tuhle cestu. Takže už samo o sobě ta odvaha, že jsem řekla, dobře, zkusíme to, ale bez peněz a když se lidi pro něco rozhodnou, tak prostě peníze nepotřebujeme. A ten zázrak spočíval v tom, že se tolik lidí rozhodlo, že tolik lidí začalo pracovat a že ona média záměrně to moc nevyzdvihovala, záměrně se o tom moc nemluvilo, ale to se prostě povedlo. Tady najednou se zvedla určitá hradba lidí, kteří opravdu začali tvořit, sami začali vymýšlet materiály. My jsme třeba použili materiál, který napsal nějaký pán a poslal nám to. A bylo to tak dokonalý, že nebylo třeba nic k tomu doplňovat. Lidi sami psali, proč mě chtějí. A krásně to říkala jedna paní, proto to citu na jedné z těch novice. Mikrofon zlobí, snad mě slyšíte ještě. Která mi říkala, časem vrátia sa medzi nás zase.
dáv splynuli zo zemou, dáv splynuli zo zemou. Všetko klíči, nedovol to temu zničí. Človek, hviezda, aj keď sa to vôbec nezdá, znovu vnímaš chvíli, ktoré stoja pri nás. Že to je v poriadku. Mikrofon asi vypočul moje myšlenky, som nevedela, ako to tam zase vsunul. Tak, tak nech sa páči, pokračujte. Myslím, že sme skončili u peněz, že jo, vždycky. Ale já jenom připomenu, že ta naše kampaň spočívala na tom, že já jsem na tom začátku řekla do médií, že si myslím, že tam, kde se lidi rozhodnou, není třeba peněz. A že stačí mít stránky, na kterých bude ta petice, a nějaký program, a že si to lidi, pokud budou mít zájem, sami stáhnou a podepíšou, nebo to dají někomu podepsat a pošlou na kontaktní adresu. A samozřejmě jsem netušila, jestli to může fungovat. To prostě byla opovážlivost. A ono se to začalo ku podivu po takovým jako... Ale vlastně už na tom začátku mi začalo do mailu chodit neuvěřitelně mnoho různých pozdravů od různých lidí, že kde to mají stáhnout a že by chtěli a že to podporují. A dokonce myslím, že v těch prvních výzkumech, který ještě nezachytili takový ty manipulátoři výzkumu, jsem vyletěla docela hodně vysoko, ale pak jsem začala klesat, až jsem klesla na to hodně nízké místo, které potom ovlivnilo ty další lidi. Ale opravdu lidi si to začali stahovat, začali sami tvořit. Je tady, já jsem na začátku vlastně byla sama se svým okruhem spolupracovníků a pak se najednou přidali další, tady je Robin Čumpelík, nevím, kde je, někde tady je, ho nevidím, tamhle. Je tu Petra, která se přidala z Říma. No prostě začal se vytvářet obrovský okruh lidí, kteří to zachytili a ztotožnili se s těmi hodnotami. A najednou já jsem jenom s úžasem se dívala, co se to děje, protože jsem netušila, že se něco takového může stát. To znamená, že na konci, když vlastně 80 tisíc lidí podepsalo petice za těchto podmínek, bez peněz, bez propagace, bez billboardu, sami vlastní aktivitou, a u těch voleb to bylo 180 tisíc lidí skoro, to přece vůbec není málo. To si myslím, že je hrozně dobrý začátek a to už jsou ti,
kteří se proto rozhodli vědomně, kteří odolali té manipulaci. Takže samozřejmě, že v tom celku je to menšina, ale zase to není vůbec malé množství lidí, takže záleží zase na tom, jestli ta sklenice je poloplná nebo poloprázdná. Ale pro mě je to vlastně úžasný úspěch a začátek, protože my jsme šli bosy proti výhřici a to je třeba vědět. A jaké to bylo asi časové obdobě? Za koľko mesiacov sa vlastne tí ľudia takto zaktivizovali a celé toto sa udialo? No, ja som niekdy v červenci, ke konci července řekla ano. A v září sa to tak začalo rozjíždět, ale zase to rozjede vždycky niekto, jak sme už měli ty stránky naše, tak to pořád tak váhavě, někdo to podepsal a poslal jeden podpis, takže ono potom jednom podpisu to jde pomaloučku. Ale velmi to akcelerovalo několik lidí, protože byla nějaká maminka v Ústí nad Labem, která jezdila s kočárkem a na ten kočárek si sama namalovala ceduly a petici a poslala nám, jak jezdí s kočárkem po Ústí. A dali jsme to na ty stránky a to najednou úplně jakoby otevřelo, najednou lidi pochopili jak. Potom začal nějaký průvodčí někde za Prahou, teď jsem zapomněla to místo, úžasný člověk, který ke každý jízdence se ptal lidí, jestli by nechtěli petici, pak začali hodit nějaký průvodčí po vlaku a k jízdenkám, rozdávat petici a pak se to prostě rozjelo a vždycky o tom dali vědět, co dělají. A pak najednou jsme začali mít, a my taky sbíráme, a my taky, a najednou jsme tu mapu republiky měli zaplněnou různými kontaktními skupinami, které se prostě stáhly si petici a řekli, my tady máme místo a buď to dělali sami, nebo ne. A právě jsem, než vypnula ta baterka, tak jsem mluvila, vyprávěla o tom, jak v Jižních Čechách mě vlastně k tomu přivedla jedna paní, která tak krásně to pojmenovala, říkala mi, víte, já když to začalo, já jsem vás vůbec neznal a někdo mi dal petici podepsat tu vaši a já jsem si zjistila, kdo jste, podívala jsem se a s překvapením jsem zjistila, jaký hodnoty zastáváte, tak jsem si taky tu petici vzala. A pak se mě někdo ptal, proč bychom to měli podepsat zrovna tady paní Fischerový a já jsem jim musela vysvětlit, proč a jaký hodnoty vy zastáváte a najednou jsem si vám uvědomila, že já toužím být taky taková. Že já vlastně toužím taky po těch hodnotách a mě vám to úplně to vědomí proměnilo život. Tak to v kostce je něco, co se zřejmě s některými lidmi stalo, ale líp by to asi nikdo neřekl. Ono je pre nás vlastne celkom dôležitá táto téma, keďže my budeme mať vlastne budúci rok, začiatkom roka, prezidentské voľby. A predpokladám, že množstvo otázok môže smerovať aj na túto tému. Ako sa cítite po tom celom? Lebo bolo im určite jasné, že už ste vedeli približne, do čoho budete vchádzať, že to bude tlak, že to budú také tie ťažké energie. A ako sa cítite teraz? Já se cítím krásně, protože já přes tu velkou únavu a přes to všechno, co jsem zažila, zaprvé jsem věděla, že to nebude snadný, věděla jsem, jaké útoky přijdou, to bych nesměla projít politiku a musela bych být zcela naivní, abych si myslela něco jiného. Ale mě vlastně tolik potěšilo, tolik těch lidí, kteří se přidali, že já nemůžu říkat, že bych byla zklamaná, já naopak mám pocit, že to mělo hluboký smysl. Navíc to otevřelo ta témata, ta naše knížka se opravdu četla, skoro na každý tý naší besedě stála fronta lidí, že jo, která si pak tu knížku koupila. Mnoho lidí potom začalo psát, že to zaujalo. Opravdu to něco otevřelo a to družstevnictví prvorepublikový, o němž jsem často mluvila a kde mi často dávali zejména moderátoři, kteří z části jsou nevědomí, oni vůbec nevědí o naší minulosti nic a z části jsou prostě zaujatí. Tak mi dávali přízvisko komunistka a prostě vůbec nechápali, o čem mluvit. Tak teď najednou, jak se ta doba posunuje, se čím dál víc u nás mluví o prvorepublikovém družstevnictví a už to vlastně ty lidi vědí a už se přemýšlí, jak na to. A já si myslím, že začneme organizovat tlak na politiky, aby udělali dobrý zákon o družstevnictví. To mě napadlo dnes ráno, když jsem poslouchala rozhlas se tam Milou Švihlíkovou, která řekla, že u nás je špatný zákon, na to tušila, ale pořád to ještě jako neumí pojmenovat. Ale protože s ní pojedu příští týden na nějakou besedu, tak se s ní pokusím spojit. A bude to další tlak na to, aby se prostě udělal kvalitní zákon. A
To jsou ty postupné kroky. Já bych jenom doplnil, jak jste mluvila o té knížce, jak lidi si v ní čtou, tak jeden člověk se mi ozval s tím, že asi 2 nebo 3 měsíce na té knížce v vozovkách seděl, studoval ji, pracoval na ní. Mu nevyhovoval ten styl našeho rozhovoru, kdy pro něj jako že racionálně uvažujícího to bylo příliš takové málo uspořádané, takže tu knížku přepracoval, uspořádal a pěkně do bodu všechno seřadil. Všechna témata, která jsou tam probírána, hezky do odrážek přepracoval. Takže si měl opravdu velkou práci a z toho laborát asi na 50 stránek výboru. To je ta individuální iniciativa, aktivita. Já jsem se snažila nějakým způsobem tak jakože jako načrtnout přibližně nějaké ty témy, aby jsem fakt nejradši dala priestor teda vám všetkým. A můžete se teda pýtať, předpokládám čokoliv. A čo vás zaujíma, alebo prostě něco, čo vás zaujíma. Máte nějakou otázku? Jožo Vaško. Dobrý večer. Ja by som sa chcel opýtať na otázku, že ako slušný človek zabrání tomu, aby sa nenakazil v takom zlom systéme, keď do ňa vstúpi. Máte teď na mysli politiku? Áno. To súčasnú teda. Áno, ono sa pořád traduje, že v politice sa každý skazí. To je pravda. Ale já jsem jednak důkazem toho, že se to nemusí stát. Znám tam ještě takový 2-3 lidi, je to pravda, že jich je málo. Ale současně je třeba si uvědomit, že tam chodí určitý typ lidí, který opravdu tam nejde z důvodu toho, že touží proměnit tu společnost, ale že to je nějaká setrvačnost myšlenková, zvyklost, že prostě někdo byl ze sociálně demokratické rodiny, tak to říkala vždycky Petra Husková, že její dědeček byl sociální demokrat, tak co jiného by taky byla než sociální demokratka. Ale vlastně je to jenom taková zvyklost a velmi rychle tam podlehnete těm nabídkám a svodům, když nejste dost idealistický a pevný charakterově a nevíte, proč tam jdete. A takový lidi tam prostě nechodí v tom stávajícím systému. Proto málo kdy odolají a já jsem se tam potkávala často, ne často, ale byla tam určitá část mých kolegů, kteří mi říkali vždycky v přítmí, nikdy ne ve světle reflektorů, aby nebyli slyšet a vidět. Tak mi říkali, my s váma souhlasíme, ale my vás nepodpoříme, protože bychom se nedostali na kandidát. A to je pro nás. Takhle můžu, vždycky každý říká, takhle můžu něčemu pomoct. Samozřejmě, že nepomůže ničemu. Ale znova opakuju, ten člověk se tam prostě nemůže zlomit, protože ví, proč tam jde a co chce, ale současně já už bych si to nechtěla znovu zopakovat jako jedinec. Bej tam sama. To už ne. A nikdy bych, teď potřebujeme tu skupinu, která prostě bude při sobě držet. A jeden za všechny a všichni za jednoho, slavné to heslo 4 mušketýrů, tak to je pro mě to důležité. A když tam bude takováhle skupina, tak já jsem přesvědčena, že se nezlomí. Ale to už je právě ten předvýběr, že víte, že tam musíte jít s lidma, na kterých se můžete spolehnout. Děkuji. Dobrý večer. Osobíte nám jako velmi harmonická, vyrovnaná osoba, čo pro mě je velkým prínosom, cítím se kľudná. A u nás se do politiky snažili dostat ženy, dokonce teda jedna kandidovala na prezidentku, a další to podarilo možno teda jiným způsobem ze stranu, se stát takou nějakou hlavou celého systému na chvíli, ale těž to nějak nezvládla, odstupila. A chcela jsem se vás spýtať, ako sa vám podarilo zachovať si svoj kľud, ak vôbec, počas prezidentskej kandidatúry? Či sa to dá v takom prostredí plnom mužov, kde proste sa to seká, láme, že či to vôbec ide?
Děkuju. No, jak říkám, já jsem věděla, do čeho jdu. Já už jsem tím prošla. A taky je pravda, že kus toho té mé síly spočívá v tom vědomí té duchovnosti. Že já si vždycky pravý čas vezmu křídla a popolím na sebe a na ten svět, a jako nás vidím jako panoptiku. Já jsem velmi často viděla ty svý kolegy jako panoptiku a říkala jsem si, bože, takováhle úroveň, v čem to hraju? Ale současně vám to dává ten nadhled, že jste v tom a nejste v tom. A víte, že se lišíte tím, že o to neusilujete. Protože oni všichni vlastně nebyli svobodní, protože to strašně chtěli dělat. Já jsem byla svobodná, protože jsem věděla, že buď ten osud je nastaven tak, že to musím dělat, a byla by to pro mě samozřejmě obě, protože to s mými názory a s mými ideály by to nebylo nic snadného. Ale věděla jsem, že to někdo vzít musí. Ale současně jsem věděla, že to pro mě nebude žádná tragédie, když to nebudu, a to je svoboda. A takovou laškovnou historku na závěr. Ta poslední super diskuse všech těch 9 kandidátů v prvním kole se konala v Paláci kultury a oni tam dali takový pultíky bez židlí. A měla to být 2hodinová diskuse. A mě to strašně naštvalo, že s náma takhle zachází, že my prostě budeme 2 hodiny stát. A ještě je to jako náročný na psychiku a ještě, aby to bylo náročný na fyzičku. Takže jsem se vzepřela a řekla jsem, že ne, že prostě já chci živit. A teď oni chvilku 2 dny mlčeli v té televizi a potom napsali, no dobře, no tak vám teda dáme židle, ale budete za pitomce, když si sednete. A všichni jsme tam měli takový jako židliči. A na té zkoušce všichni byli rádi. Karel Schwarzenberg, starý pán, jako to pro něj to bylo náročné. On Miloš Zeman, aby se udržel, jo, taky seděl. Zuzana Rojtová a já, my jsme měli obě trošku chřipku, takže pro mě to bylo i důležité, že jako všichni přičapli. Dokonce i Bobo, Jana Bobošíková zvaná Bobo, která měla takhle šíleně vysoký podpadky, který ji nutně museli úplně zničit nohy, tak jako lehce, tak na půl zadku se taky jako na chvilku, protože to jí muselo strašně bolet. Ale jakmile přišel ten večer, tak se tak strašně báli, že by byli označeni za slabí, nebo že nejsou fyzicky na tom dobře. Že skutečně všichni vyskočili a stáli. Akorát jsem si všimla, že když nebyli v záběru, tak se tam někdo, jenom všichni, že teď tam není. A já jsem si řekla, a to teda ne. Já klidně, jsou tady ty židle na sezení, takže jsem při první otázce a při poslední stála a při tý druhý jsem se sedla. U mě bylo jedno, jestli stojím nebo sedím, protože jsem stejně byla ze všech nejmenší, jo, takže celkem ta výška se ani tolik nezměnila. Ale tam jsem si na tom uvědomila, že já jsem svobodná, protože já dělám to, co chci a chovám se, jak chci. A oni nejsou svobodní, protože chtějí být zvoleni. A mohl by si to někdo vysvětlit tak, že nejsou zdraví nebo že jsou starí. A proto to neudělali. A to vám odpovídá vlastně na tu vaši otázku. Já jsem si prostě řekla, že půjdu svojí cestou a těch mužských jsem se nebála. Ostatně, oni se vlastně v tom prvním kole chovali všichni velmi slušně. Jestli to bylo proto, že jsme tam byli ještě 3 ženy, nevím. V tom druhém kole je ta slušnost totálně opustila, zejména teda našeho příštího prezidenta. Ale v tom prvním kole ta slušnost přece jenom byla, jako by normální. Já už jsem možná využila čas, něco mi napadlo. Či existuje něco, jakási zkušenost, alebo nějaký model, alebo něco, co byste nám mohli odovzdať, když my jsme vlastně na začátku toho procesu. Nemáme žádnou osobnost momentálně, ale snažíme se v prvom rade aktivizovat, prepojit tu občanskou společnost. Či existuje něco, co bychom si mohli odovzdať a nějakým způsobem už nešlapať ten istý chodníček, který jste museli prešlapať vy, ale nějak prostě stávat na té zkušenosti, z té zkušenosti. No já myslím, že ta cesta toho způsobu bez peněz je důležitá pro všechny i pro vás, protože jak začnete sbírat peníze, tak se vždycky do toho zamotáte. To je, myslím, něco, co je obecně dobrý a použitelný. Ale jinak samozřejmě záleží na tom, jestli najdete tu osobnost, která by to táhla vedla, která by měla
ty parametry toho slušného člověka, člověka s nějakou vizí a možná i kousek té duchovnosti, protože já si myslím, že to patří prostě k tomu, aby člověk obstál, aby byl silnější. Ale ty vaše poměry zase do té míry neznám a vím, že u nás, my jsme rok předtím taky říkali, že se musí najít ten občanský kandidát, že bychom se měli potkat a domluvit se, ale některé kruhy se potkaly. Já jsem tam schválně nechodila, protože už předtím jsem tam někdo oslovoval, jestli bych do toho nešla. Takže jsem chtěla, aby se lidi rozhodovali sami. Tak buď tam bylo několik takových mě blízkých skupin, který mi oznámili, že se rozhodli pro mě. A to mě moc netěšilo. A nebo se nikdo nebyl s nikým schopen dohodnout a vlastně se už ani nikdo nescházel. Takže ten problém byl v tom, že se nakonec ta občanská společnost nedomluvila. A to vedlo k tomu, že vlastně my jsme neměli v sobě tu sílu. Jestli se tomuhle úskalí vyhnete, tak budete úspěšnější, než jsme byli. Já si myslím, že ti mocní mají docela dobře rozpracované ty programy, jak nás dostat proti sobě. A mě vždycky fascinovalo, jak my, kteří jsme všichni jako dvě třetiny, ještě já nevím, 80%, jsme vlastně ti, kdo propadají těmi síty a budou v budoucnosti, půjde-li to takhle dál propadat. Ale jim se vlastně povedlo to, že my neprotestujeme proti ním, ale proti těm, co jsou ještě pod námi. Protože oni jsou ti nejslabší, oni se samozřejmě nemůžou udržet. Já si pamatuju, jak asi před dvěma lety byla nějaká velká diskuse, když myslím, že v Anglii nějaký farář řekl, že ukrást rohlík v supermarketu, když má člověk hlad, není žádný hřích, že tomu rozumí. A všichni se na něj brhli, že doporučuje ukrást. Ale já jsem tomu rozuměla, co říkal, protože když prostě se neuživíte, ono to je jasný, že když se vezmou těm nejslabší dávky, tak oni prostě jsou k tomu kradení prostě přinuceni, protože žádnou jinou cestu nemají, takže my tím neděláme, anebo budeme mít veřejná popraviště, kde je budeme popravovat, nebo jaký řešení potom je. A ta nesnášenlivost, ta se rozšiřuje na nás, protože my jsme na řadě. Vždycky je pak na řadě ta třída, která se taky propadá hlouběji a hlouběji. To je ten princip konkurence. Samozřejmě, že ti, kdo se dopustí nějakého kriminálního činu, jsou odsouzeni podle platných zákonů, ale je přece v zájmu společnosti. Vždyť ten Ježíš přišel na svět a pomáhal těm nejslabším. A věděl, že ti jsou na odpis první. A mohl říct, že jsou to pitomci a že se jima nebude zabývat, protože to nemá cenu. My přece vždycky musíme pomáhat těm nejslabším, aby se z toho dostali. A ti, kteří potom škodí, musí být izolovaní. Ale my odpisujeme celý třídy a navíc to těm mocným dělá moc dobře, protože místo, abychom šli proti nim, tak se rubeme mezi sebou. Takže pro mě je tohle cesta, která prostě je naprosto nepřijatelná. A navíc princip kolektivní viny.
že nevidíme ty jednotlivce, protože mezi nimi jsou taky lidi schopní, kteří to mají strašně těžké, aby se dostali nahoru, ale stejně většinou tu práci nedostanou. A ta cesta je pro ně mnohem těžší než pro nás. Já jsem se prostě narodila do rodiny tatínka s knihovnou, to se mi to žilo. A do dneška mám kam sáhnout a po čem se dívat. Takže člověk chce-li rozumět světu, tak musí taky se na to dívat z většího nadhledu, ale hlavně s tím soucitem k těm, kteří jsou dole. A bez naší pomoci se z toho prostě nedostanou. Takže je třeba hledat ty programy, jak by z toho vytáhnout. Jsem přesně chcela dát prostor Janke Lajterové, která se touto otázkou zaoberá. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som sa chcela spýtať pána Fischerová, že dneska som už povedala, že teda aký model, alebo čo nám môžete poradiť. A mňa by ešte zaujímalo, že či proste je nejaký príklad, alebo nejaké chyby, ktoré vlastne ste spravili v kampani, ktorých by sme sa my mohli vlastne vyvarovať, ktoré by sme nemuseli urobiť, alebo čo by ste nám poradila to, čo vlastne pozitívne, ale zároveň čo sa vám stalo a čo v podstate my naozaj už nemusíme absolvovať, či niečo také bolo. Ďakujem. Máte na mysli prezidentský kampaní? No, já jsem to v podstatě popsala. Jedině to, že jsme se nebyli schopni dohodnout předtím na nějakém jednom občanském kandidátovi, ale nejsem si jistá, jestli to bylo v našich silách. Protože my nevnímáme svět stejně, nejsme stejní a i my se začínáme dělit na různý lidi, jak Radomil popsal ten princip konkurence, tak samozřejmě ta střední třída se, a to popisuje třeba i Jan Keller, bude dělit na tu vrchní třídu, která se ještě přichytí k té elitě a která půjde nahoru a má z toho nějaký prospěch, střední část, která tak jako lavíruje mezi tím propadem dolů a tím, že se přichytí a potom tu střední nižší část, která prostě se začne propadat dolů a už se neudrží. A to vede k tomu, že vidíme ty priority každý jinde, protože hodně té střední třídy se prostě pokouší přichytit při těch nahoře a domnívají se, že je to vytáhne nahoru. A domluvit se vlastně na tom, co chceme, na těch hodnotách, jakkoliv se to jeví jednoduchý, tak je vlastně hodně složitý. A pro mě to samozřejmě bylo velké poznání i nás samotných, konec konců i mě samé, co všechno vydrží, protože to člověk dopředu nikdy neví, dokud se nedostanete do těžké situace. Vlastně nikdy nevíte, jak to stojí. Ale u nás například ten pro mě osobně, a to říkám zcela otevřeně, jako voliči Karla Schwarzenberga, ke který patřila většina mých přátel a souputníků, si ho rozdělili, jako by neviděli jeho skutečné činy v těch dvou vládách a idealizovali si ho jako knížete, který je strašně charakterní a dobrý a pomůže zemi. A to pro mě například bylo těžko pochopitelné a nemohli jsme si rozumět a nemohli jsme se domluvit, protože oni neslyšeli tu pravdu, oni si prostě část odpárali a potom vlastně žádná shoda není možná. Protože tady můžu znova citovat krásný citát, který jsem četla z Goethe, že s falešným nemůžete diskutovat, protože ti, kdo zastávají tuhle pozici, jsou přesvědčení, že falešné je pravé. Teď jsem to řekla nepřesně, ale v podstatě to je obsah toho citátu. A s tím pak nemůžete nic. Už s Klausem nemůžete, protože tam prostě není diskuse, tam se vůbec nesetkáte ani na té platformě toho nadhledu, ale úsilí opravdu. A takových lidí je víc, takže v tomhle je ta shoda hrozně těžká a proto se můžou spojovat jenom lidi, kteří už k sobě nějak hodnotově mají blízko, jsou ochotni si naslouchat a rozumějí si v tom, co chtějí a jsou ochotni si pomáhat. Tam, kde k tomu nedochází, prostě diskutovat o pravdě se nedá, pravda je. A nevydiskutujeme. To je ten problém. Ale já si myslím, že těch lidí, kteří už došli k něčemu, není málo. To je moje dobrá zkušenost a na tom můžu stavit.
Já bych tomu jenom řekl, že ta otázka toho občanského kandidáta v České republice bylo vlastně celá řada lidí, kteří by se dali označit jako občanští, kteří se ucházeli o ten post, jenom vlastně vypadli ještě v tom sítu sbírání podpisů, nenazbírali dost podpisů a takových bylo. No, ale že vlastně těch lidí bylo hodně poměrně, já nevím, jestli je možné, nebo jestli je vůbec dobré, aby se spojili a byl jenom jeden, nebo jestli je to vůbec proveditelné. Protože to byly tak rozdílní lidé, když si vezmete Kartářka Lislenková, Petr Cibulka, podnikatel Kořáne. To byly naprosto rozdílní lidé, dali se označit jako občanští, protože no, ale Radomil narazil na správný problém, protože my si musíme vůbec definovat, co je občanský kandidát. Jo? Jestli je občanský kandidát každý, kdo není politik, tak potom to skutečně mě třeba pan Kořán mě oslovoval, to byl člověk, který zřejmě někde zbohatl a první chtěl se mnou mluvit, protože chtěl moji podporu. A když jsme se sešli, tak první, co mi řekl, já mám Jaguar a 3 domy a jsem občanský kandidát. Já jsem nevěděla, co s tou informací mám teda dělat, protože když se vám někdo takhle představí, tak co máte na to říct, ale pro mě občanský kandidát byl ten, kdo se dlouhou dobu vyskytoval ve veřejném prostoru, kdo zápasil do ten veřejný prostor, kdo mě byl vidět v nějakých občanských sdruženích, v nějakých zápasech o tu společnost. To je pro mě definice občanského kandidáta. Neznamená to tedy, že každá kartářka, která si prostě vytáhne kartu, řekne já do toho jdu taky. Ale na tom nebyla taky schoda. Já si myslím, že toto je občanský kandidát. No, v případě nebyl občanský kandidát ani Francii, který ví. Ano? To byla moje, mně se on líbil, já si myslím, že on byl oživení té kampaně. Já si myslím, že to bylo vlastně úžasný, protože těch 9 kandidátů každý zosobňoval nějakou barvu, nějakou hodnotu. A ten Vladimír Franc, jakousi jinakost, zvláštnost, možnost podívat se úplně jinak, tu tvůrčí aktivitu nějakou, protože tu on měl, ale byl zcela nepolíbený politikou a nikdy v tom veřejném prostoru nebyl. Proto taky já jsem pro něj nebyla, protože já jsem si nedovedla ve skutečnosti představit, co by tam na tom hradě potom dělal. Protože on si musel ve všem všudy nechat poradit a nevěděl co. Protože když v tom prostoru nebyl, tak nevěděl, jaký hodnoty má vlastně hájit. Jo? Čili to říkám jenom, ano, Vladimír Franc byl a nebyl občanský kandidát pro mě. Som ešte mal predtým jednu otázku. Čo si? Haló? Zadza. Čiže ešte jednu otázku som mal, že nakoľko musí byť slušný občiansky kandidát v dobrodruhom na prezidenta. A som dal aj druhú otázku, že či si viete predstaviť, že by bolo viac takých občianskych kandidátov, ktorí by hlásali podobné myšlienky a potom by medzi sebou súťažili takým spôsobom, že ustúpili tomu lepšiemu. Čiže nie skákali po hlave. Ja myslím na to, že... Haló? Nejak nefunguje, neviem. Čiže ja myslím na to, že buďme realisti, ako veľkú šancu, čiže tu nás, keď získá niekto viac ako vy ste získala tých 3,5, tak to by bol veľký úspech. Ale ja som skôr na to, že zvýužiť to, že tí ľudia, keď hovoríte, že mali by byť ľudia, ktorí už majú nejakú prax, lenže väčšinou tí ľudia už sú viac menej nakazení. Áno, to sme sa pýtali predtým. Čiže druhá vec, že nájsť takých ľudí, viacerých, ktorí by spolupracovali aj v tej kampani a prípadne potom v tom finále by si vybrali medzi sebou toho jedného, ktoré by podporovali a zároveň z tých ostatných by sa vytvoril ten tým, ktorý by ho podporoval. Či si viete predstaviť takýto model? Tady narážíte na velmi citlivou stránku té naší kampaně, protože tohle to některý, ono to bych tam to zkusím, ale děkuju. Nejde asi. Haló? Je, už to funguje. Já si nemyslím, že je šťastný,
když kandiduje víc lidí a potom se dohodnou a odstoupí ve prospěch jednoho. On je to totiž vlastně podvod na voliči. Protože každý z těch kandidátů získal nějaké voliče. Já například tohle jsem nesla opravdu jako demokracie a demokratických metod. Když, a nevzešlo to z žádných dobrých úmyslů, ale ze štábu Karla Schwarzenberga, když hledali, jak by ho protočil prvního kola, tak někdo přišel na to, že je možné vyzvat ostatní kandidáty, aby odstoupili. Už to zase aby odstoupili a řekli, že to dělají ušlechtile, protože vlastně jsme všichni šlechetní ve prospěch toho jednoho kandidáta, teď ale koho, že jo, kterýho. Tak všichni říkali, já jsem měla zahrnutý e-mail výzvami, někdy plamenými, někdy méně plamenými, někdy dobrosrdečnými, než domlouvali mi, že ukážu svou velikost, když se sejdu se Zuzanou Reuterovou a domluvíme se, která z nás teda odstoupí. No, zaprvé představit si to, že bych zavolala Zuzaně, ty Zuzano teda, tak která jdeme z toho kola ven? To prostě nešlo, protože za Zuzanou stáli lidovci. A všechna ta práce, kterou oni vykonali, aby se dostala nahoru, za mnou stálo 80 tisíc hlasů. A teď si představte, co by se bylo stalo, kdybych já, a to v prvním kole, řekla, přátelé, já jsem se rozhodla, že nic, že ten Karel je takový šikovnej, tak já odevzdávám vaše hlasy. To by způsobilo, možná tak pár by se našlo, co by řekli, to je teda frajerka, to se najde vždycky. Ale já si myslím, že větší část by už nikdy nikomu neuvěřila, protože oni dobrovolně, sami, ve volném čase, sbírali opravdu, malovali, věřili tomu, že volejí nějakou jinou hodnotu, kterou si prostě vybrali. A já bych je potopila a oni už by nikdy v životě neuvěřili nikomu. Protože by říkali, to není možné, tohle prostě nemůžete s náma dělat. My jsme chtěli vás a ne toho, koho vy jste si teď zvolila. Takže tahle cesta není správná, není dobrá. Proto je lépe se domluvit dopředu, je-li to možné. Na nějakým kandidátovi, který má nějakou šanci, protože jeho společnost trošku zná, má nějakou hlasu. Na druhou stranu tady mluvím i sama proti sobě, protože jednou tolik hlasů dostal Vladimír Franc, kterýho nikdo nezná u nás. Vladimíra France znalo pár lidí ze školy, z vysokého školství a pár muzikantů. A přesto, přes svou jinakost, dostal jednou tolik hlasů, než já. Takže je vidět, že i tak se lidi najednou posunuli k něčemu jinému. Některý ty hlasy byly asi protestní, někomu se líbil ten jeho program, ale i tak to bylo vlastně možné, aby se zjevil někdo úplně novej, když to za něj vlastně lidi dostali. Ale odstoupit a právě Franc nakonec volil Miloše Zemana, protože byl tak strašně znechucený tím náporem, hlasů, který nás vyzývali, abychom odstoupili, aby je třeba vyzývali ještě den té super diskuse, že mám ještě do dvou hodin čas odstoupit, že to bylo jedno z velmi nehezkých překvapení té kampaně, proto tohle bych nedoporučil. A viete si to predstaviť v tom predkole, že vlastne my by sme hľadali nejakého kandidáta takým spôsobom, pre ktorého potom by sme zbierali tie podpisy? Ako? V tom predkole áno. Tady sa môžete domluviť, sejít se určitá skupina a baviť sa o tom, kdo má jakou šanci a jakou hodnotu zastává a potom se třeba dohodnou všichni ano, tak bude to tady pravda. Nebo Irena, to je jedno. Ale to v tom předkole ano, ale ne, jak mi na to rozjede. To jo, dokonce tady je to důležité. Sejít se a říct si diskusi, kdo a proč by byl vhodný a ano, tam ano, to jsem vám jenom nerozuměla. Ano. Já však, ano, samozřejmě. Yes. Děkuji. Jak by se hlasila poprvá? Já jsem těž chcela reagovat na to, co povedal Tomáš, prostě, že či je možné urobit ten primár, že v podstatě naozaj my teraz nemáme žádnou kandidátu, naozaj nemáme a urobit teda nějakou kampaň, že hládáme, kterou lidé vlastně navrhnutí kandidátu a urobit z toho vlastně ten primár,
primárky už trošku zmíní jako politicky, co se dělá v těch stranách, takže už ten termín není milej. Ale když byste to vyhlásili veřejně, tak se vám zase může stát, že se to rozklizne a každý bude navrhovat každýho tady ze zahrohu. Ono to přece jenom chce trošku ty vědomější lidi z těch kluhů, kteří už se znají, aby se dohodli. V tomhle ohledu zase ta bezbřehá, bezbřehost určitá, nevede nikdy k dobrýmu a ten zápas se zdvihne jeden proti druhému, že byste nechtěli toho mimo. Jo? Takže spíš bych to brala, vy sami znáte ty svý lidi, kdo se jak chová, kdo jaký je, protože ta osobnost by měla trošku maličko přece jenom už být známá, anebo by se měla ukázat, co všechno má za sebou. To ano, je možný, že ona už má něco za sebou, kdo to jenom nevidí a teď najednou se na ty hodnoty ukáže a řekne se ano, tak tohle bychom chtěli, to jsou ty hodnoty, které vlastně hledám. Pán Zátu, nech se páčil. Já jsem se chtěl spýtat, jste se tam dotkli v podstatě takého problému ovplyvňování veřejné mínky s tými ako keby prieskumami úspěšnosti těch kandidátov. Ako jste to tam pociťovali, alebo kde vidíte také riziko ovplyvnění vlastně té verejnosti týmito mediálnymi agentúrami? To je jednoznačný, že to je to, co vyhrává. Já jsem, jak na začátku jsem věděla, buď to má být a bude to, anebo to nemá být a nebude to. A je to prostě k něčemu dobrý. Takže já jsem se jíma vůbec neřídila. Já jsem je ani nesledovala, ani mě nezajímala. A jenom jsem si říkala, jestli to má být, tak se to stane. Nestalo se to, protože ta společnost prostě nebyla ještě připravena. To je pravda. Ale to určitou část to už aktivizovalo. Ale je pravda, že zejména to, co vyhrává, jsou tyto a podle mě cyklus. Protože ty výzkumy vždycky záleží na tom, jakou skupinu vyberete a jaký otázku jim dáte. A ty agentury většinou pracují na objednávku někoho, jakkoliv se zdají nezávislí. A v okamžiku, kdy jsem se ocitla na dolní části toho žebříčku, tak spousta lidí, která mě chtěla volit, říkala, ale to nemá šanci, to by náš hlas propadl. A myslím si, že před čím bych vás varovala, abyste rozšířili ve společnosti to, že ty průzkumy nejsou směrodatné, že člověk musí volit podle sebe. Já bych nejraději takovýhle průzkumy zrušila, protože oni jsou vlastně manipulativní. A myslím si, že Miloš Zeman a vůbec ti nejsilnější to měli dopředu. Vyhrali právě tím, že tohle to mohli zvládnout. A věděli to, že já jsem pro ně... Mě měl Miloš Zeman docela rád. Já jsem se pořád ptala, proč. Sama v sobě, protože já jsem kdysi v minulosti proti němu vystupovala v televizní krizi a i v médiích jsem se párkrát zmínila mě a proti opoziční smlouvě. A říkala jsem si, proč on mě projevuje náklonost. A pak mi došlo, no on věděl, že jsem outsider. On věděl, že to nemůžu vyhrát. A byla jsem ho docela milá. A kdybych byla na jeho straně, tak proč on? A já jsem tak věděla, že jsem takový outsider, protože já jsem ty průzkumy nesledovala. A myslela jsem si, že se stejně chovají všichni ostatní. A to byl můj úkol. Takže oprostěte se od průzkumů a jděte svojí cestou. Ale musíte to lidem vysvětlit. Vám se to snadno řekne, že mají rozšířit ve společnosti ten názor, že ty průzkumy je třeba ignorovat. Ale u nás se ukázalo, jakou sílu mají, protože to člověk neustále slyšel, jak lidi kalkulují, počítají, ten nemá šanci, tomu nedám hlas, ten by popadl, tohle to nemůžu dělat, to je úplně zbytečné, ten by mohlo vymluvit toho, řekněme se zpět kamhle toho, vlastně bylo úplně slyšet, jak to šrotuje těm lidem v hlavách a velká část společnosti vůbec neposlouchala srdce, jenom tu hlavu. No a ještě k tomu dodám, k tomu, aby tohle fungovalo. Musíte potřebovat, potřebujete velký zlo. Někdo je prostě to velký zlo a musí se volit tak, aby to velký zlo se tam nedostalo. Pro některý to byl Miloš Zeman a pro jiný to byl Karel Schwarzenberg, kteří se dostali do druhého kola. Pro určitou část to byl i ten pan Fischer. A pak už je to jasné. Pak musíte volit, mě napsal jeden z mých voličů, že je to úplně absurdní, protože on nevolí toho, koho by volit chtěl a bude volit toho, koho nechce. Aby nebyl zvolen někdo, koho nechce ještě víc. Jo? A to je přesně ta logika menšího nebo většího zla. Pokud s ní nevystoupíme, tak se neosvobodíme, protože jakmile volíte v logice menšího nebo většího zla, pořád jste v té logice zla.
formou alternativní věc, co se v podstatě ve světě děje, alebo nějakých funkčných soudržných komunit, kdyby vznikla možná nějaká plošná platforma, která by potom mala větší váhu a víc by možná nedala zatlačit na kompetenty a změnit praktiky systému. Určitě ano. To je možná ta souběžnost těch věcí, o kterých jsme mluvili. To je třeba v každém případě budovat a dělat. To je základ toho, aby vůbec mohlo něco fungovat potom dál. Ale současně já jsem v té politice byl a vím, že politici vždycky mají tu moc udělat takový zákon, který, dokud to je marginální a má někdo, tak to nevadí. To se nechává přežít. Ale kdyby se to začalo šířit, obávám se. A ostatně se to ukazuje, protože z Evropské unie jde zákaz volného prodeje vily, že jak jsme zjistili, nebo například kampeličky, což je taková krev tohoto toho ekonomického systému, nemůžou existovat, protože nejdřív to udělala naše banka centrální a potom i Evropská unie, že tak navýšili to základní mění, že zničili ten smysl toho, protože to funguje v místě, v regionu, ale nesmí to být obří. A to je to, co se právě, s čím se musí počítat, že když se ta alternativa nebo prostě ty nové programy rozšíří tak, že začnou vadit té velké konkurenci, tak od toho oni všichni říkají méně státu. A říkají to právě proto, že už ten stát nechtějí, aby lidi chtějí získat tu moc a to, co nepotřebují. A pokud ano, tak ho vlastně vždycky potřebují na to, aby ta moc hrála pro ty velký hráči. Takže pak se stane to, že ty zákony, vždyť já jsem viděla, jak každý druhý zákon vyučuje občanskou veřejnost z účastí na já nevím, na člověk, nějaký stavební zákon nebo něco. Vždycky znova občani byli doučováni z toho veřejného hřiště, což to asi má. To zastupy, já myslím, že dobré, a potom z toho vystává možnost čo? Defenestrava takých polštů, když to půjde do extrému, kde nás většinou mluví mosta. Defenestrace vždycky vede násilí proti násilí. A já si myslím, že ta nenásilná cesta je vzít to jeho na sebe a budovat ty struktury, jak ty dole, tak prostě to hnutí politicky, jako to děláme. Já proto jsem si to vzala za úkol, protože já pořád cítím, že bez toho hnutí politického, který by spolupracovalo já už jako poslankyně, jsem byla vlastně výjimkou, což nikdo neviděl, protože já jsem neměla média, která by mě naslouchala. Já jsem pracovala na jiném principu, protože moji reakci byla občanská sdružení. A když přišel nějaký zákon, tak jsme přes mý asistentky, který už vám dělali všechno, oslovovali ty lidi dole, když to ty strany oslovovali svoje experty a ty byly napojený na ty lidi, kteří připravovali zákony. A proto jsem se dostávala nakonec do konfliktu se všemi i s vlastním klubem. Ale to je ta cesta, že prostě ty poslanci pracují proti dole a s nimi na těch zákonech. A pokud na tohle rezignujeme, tak jenom poteče krev. Protože my prostě tou pokojnou cestou musíme vstoupit na krev. Ono to vypadá jako začarovaný systém, že vlastně pokud vyměním politiky a nezmění se systém, tak ten systém té politiky donutí fungovat tak, jako ti politici dosud, ale ten systém nezmění, pokud ty politici ho sami nebudou měnit tím zákonodárstvím. Čili je to jakoby začarovaný systém, právě, že z toho není východisko, protože ti politici si budou chránit ten stávající systém, protože z něho mají výhody. A je potřeba budovat systém systému, ale zároveň proměňovat ten velký systém a nesnažit se izolovat, protože když bude místní měna a budou utíkat státu tomu velkému systému daně, tak prostě tu místní měnu vykvěduje, protože potřebuje ty peníze, aby sám mohl existovat. Jako se to už stalo v minulosti. Nicméně ty místní měny jsou směnitelné za ty koruny, takže myslím, že tam není takový nebezpečí, jako spíš v tom, že ty banky a vlastně budoucí zdravějí. Myslím si, že nejde tolik o únik těch peněz, protože oni by mohli sloužit buď obci, anebo ty daně se platí prostě v té měně, která platí. A to je taky náš princip. Místní měny jsou taky součást našeho programu a šířej se ve světě. Ale zase potřebujete prostě uvolnit politickou část, která udělá to místní. Ale Emil se tam hlásí, ano, a Lucie ho nechce. Já jsem pobral na radu, a to, když se páčí. Chcel povedať k tomu volebnému systému prezidenta, že tá procedúra, tak ako teraz je, že ona je
podstatě matematicky chybná, ji treba opravit a podle mě to jde ľahko. V podstatě je to, že vlastně že jsou tam ty kandidáti, ty masoví a potom taky ty, čo mají málo percent. Ale teraz všetci takí ľudia, ktorí sú akoby takí inteligentnejší a viac sa starajú, premýšľajú a čítajú, a, tak tí majú práve tie diferencovanejšie názory a majú tých kandidátov, ktorí majú tých málo percent a majú ich viac. A tam tí, čo majú 50%, tak to vždy sú nejakí ľudia, ktorí sú v takom tí stádovi, tí, čo to naraz všetci, že im niekto povie, nejaká strana kolektívna, že tohto volte, potom tam oni všetci zdvihnú ruku a sa ani nestarajú, alebo nerozumejú tomu. Takže vlastne to rozloženie tých voličov je také, že tí najlepší voliči práve sú roztrieštení na tých viacero malých kandidátov. A tí práve úplne vypadnú z toho von, lebo ich hlasy prepadnú a vlastne ich postoj k tým hodnotám sa vôbec nedostane do výsledku nakoniec. Lebo oni vlastne sú úplne vyradení a ich hlasy sú vlastne percentuálne rozpísané na hlasy, akoby sú pridelené len pomerne, že 50-50, tak teraz bolo, že Zeman Klaus alebo čo. Takže podľa mňa to treba urobiť tak, že každý občan na tom volebnom lístku by mohol zaškrtnúť poradie, že chcem Danu Fischerovú, lebo tu chcem naozaj. A keď sa nedostane, tak ako dvojka chcem potom radšej toho, určite toho nie, ale nie toho. Že 1, 2, 3, nejaké poradie, to by nebol taký problém. A tým by sa zabezpečilo to, že ľudia konečne mohli bez strachu zvoliť to, čo podľa svojho srdca chcú, že toto je tá hodnoty, ktoré sme tento kandidát, a nemusím byť pod tým nátlakom a strachom, že nemôžem ho voliť, lebo on sa aj tak nedostane a potom bude zvolený ten, ktorý to bude pohrom a to bude veľké zlo, lebo toho dám na tú jednotku, ale ak sa nedostane ten môj kandidát, tak tam poviem vlastne tú dvojku, že keď sa nedostane, tak potom stále ešte tam bude moja vôľa, že vôbec sa môžem zúčastniť volieť, že poviem, že chcem potom toho. Lebo takto vlastne tí najlepší ľudia vypadnú úplne von a oni vlastne nevolili. Volia iba tí najstádovitejší, čiže tá najspodnejšia, akoby najhoršia vrstva tých ľudí, ktorí najmenej o tom rozmýšľajú. Takže podľa mňa to niekomu vyhovuje takýto matematický systém a ten by sa dal takto zmeniť ľahko. My by sme mali mať takéto tvorivé ideje a nápady, že čo chceme, že chceme to takto, vymyslieť to a potom sa to snažiť presadiť. Lebo naozaj toto je jeden veľký problém, že vlastne tam je, tie voľby by mali byť slobodné a pritom je tam obrovský tlak na to, že nesmieš voliť toho, koho ty chceš, lebo musíš, lebo tam. A ja si myslím, že tá dvojkolovosť to čiastočne rieši, že v prvom kole už teraz, myslím si, že aj v Čechách relatívne dosť veľa ľudí si povedal, že nebudem voliť menšie zlo alebo väčšie zlo, ale naozaj skúsim toho, koho chcem. Základný problém je to, že tých, keď to tak nazveme, tá stádovitosť je väčšina spoločnosti. Je to, akože 180 tisíc ľudí možno volilo nejaké hodnoty a ďalších niekoľko miliónov sa rozhodlo, že pre nich je dôležitejšie, ja neviem čo. Že stále je to nepreklopené ešte nejako. To áno, je to nepreklopené, ale že aby vôbec ten systém umožňoval človeku bez strachu vysloviť, koho by si on zvolil. Keby to tak bolo, tak by neboli len tie problémy, že by boli nejaké tlaky a musíš a zdaj sa pre niekoho, lebo prepadnete všetci a tak. Ten matematický systém má umožniť slobodu tým ľuďom, nie aby sa báli a boli pod nátlakom, aby mohli voliť menšie zlo. Pak je otázka, jak takovýto návrh změny volebního systému prosadit. No stádo. Keď ste hovorili a spomínali vplyv tých volebných prieskumov, tých reklamných agentúr, tak som si vlastne uvedomila,
že zrejme v tom momente ľudia zabúdajú na tú podstatu, prečo si ešte, keď si vyberali a napríklad podporovali aj vás, že zrejme ste ich oslovili nejakým programom pod svojou osobnosťou, tými svojimi hodnotami a v tom momente, keď začnú byť ovplyvňovaní týmito programami, teda tými výsledkami tých prieskumov, tak vlastne zabudnú na tú podstatu a na tie hodnoty. A už vlastne sa rozhodujú presne podľa toho, ako funguje tento systém. Čiže volia menšie zlo, ale pritom zabudnú na to vlastne, o čo im išlo v tom prvom momente. Určite áno, ešte sa vrátim k Bielovi, áno, ja by s tým taky súhlasila, tenhle systém dokonce niekde existuje a je veľmi dobrý, i třeba pokud je o strany, že si prostě člověk napíše, ale si napíše jedno, více. To je určitě dobrá věc, která je třeba, aby o tom lidi přemýšleli, ale k tomuhle já těch lidí, kteří původně chtěli mě volit a pak se lekli, buď že to propadne, anebo z jiných důvodů bylo mnohem víc, ale někteří taky měli docela jako dobrý úmysly mě ochránit od politiky, říkali, že by mě tam zabili, což do určitý míry byla pravda. A že mě chtějí ochránit. A já jsem říkala, no tak jste ochránili mě, ale neochránili jste sebe. Protože já jsem s tím vědomím do toho šla. Ale to vlastně byly velice, velice už nechtělý motivy. Ta motivace vlastně byla krásná. Oni měli pocit, že já jsem ženská, která mezi těma mlčákama nemůže obstát. Takže ona v tom byla celá škála vlastně motivů od těch ušlechtilých a vlastně jakoby dobrých až po ty, se nechali zmanipulovat a někteří toho potom litovali. Dostala jsem i obludný e-mail, promiňte, strašně je to líto. Já jsem šel ještě k volbám s tím, že vám to vojím a pak jsem se zalekl a nechal jsem se zmanipulovat a omlouvám se vám, je mi to líto. Já jsem si myslel, že výsledek bude lepší. Takže ono to zase zahrnuje celou škálu pocitů lidí, hodnot. Je třeba tohle všechno vědět a s tím nepočít. Pro vás je to možná zajímavé. Vy ste obidvaja hovorili o tej sociálnej vyrovnanosti na začiatku. Ja by som sa chcel spýtať, že čo je podľa vás potrebné, aby sa spravilo na tej politickej úrovni, aby sa nejakým spôsobom začala realizovať tá vyrovnanosť. A čo by vám bola v tej vašej politickej kariére, budúcej predstave, vy chcete spraviť? Co by chtela udelať ve svojí kariére pro trojčlennosť? No tak my máme program. A všechny tyhle věci, o kterých jste... Jo, aha, já rovnou správně řekl, my jsme založili to politické hnutí jménem Klíčové hnutí. V podstatě podle verše každý má klíče ke své svobodě. To se nám hodně líbilo. A to Klíčové hnutí stojí na těch dvou principech toho ekonomického, toho místního družstevnictví, místních měn a té solidární ekonomiky plus sociální proměnnosti na té vyšší úrovni. No, pokud bychom se dostali v nějakém počtu do vyšší politiky, no, tak bychom... samozřejmě ty první kroky jsou zcela jasné, například ta svoboda v duchovní oblasti. Osvobodit školství od diktátu ekonomického a politického a opravdu uvolnit prostor pro svobodné školství. To by šlo velmi snadno. Uvolnit svobodu médií, protože dneska jsou veřejnoprávní média samozřejmě ovládána ekonomii těmi nejvyššími skupinami a politiky. A už to by úplně proměnilo tu zemi, protože kdyby média byla opravdu svobodná a začala by se tam šířit, prostě začaly by se šířit důležité informace, tak najednou by se lidi narovnali, protože ten problém je, že vlastně média dneska svobodná nejsou, ačkoliv tak vypadají. A to třetí je, že bychom například třeba udělali ten zákon o družstevnictví, aby mohla družstva začít fungovat a to by pro začátek úplně stačilo. Těchto několik drobných změn by úplně proměnilo atmosféru a začalo by se.
A pak přišly ty další změny, o kterých se společně diskutovali. Já nechci mluvit o prostě anonymních akcích a veřejných zakázkách, o tom víme všichni, to je samozřejmě osvobodit úředníky, že jo, zákon o státní službě, ale ten by udělal každý v tomhle systému, oni ho neudělají, protože chtějí ovládat veřejné zakázky. Ale tohle jsou ty základy a to vyšlo velmi rychle. To je pročenost praxe. Já se zkusím trošku ještě jinou vizi nastínit, a to na základě třeba výsledku té prezidentské volby se třeba můžu domnívat, že do parlamentu se v dohledné době tyhle ideje nedostanou a že ten systém se bude dál udržovat, když pravice bude nahrazena sociální demokracií, ale v podstatě ten systém půjde dál. A že opravdu dojde k tomu, nebo bude docházet k tomu, o čem tady Táňa Fischerová mluvila, to znamená, že počet procentuální podíl populace, který bude propadat z té doby, kdy poroste, že poroste taky nezaměstnanost, že tady se budou dít věci, které se dneska dějí ve Španělsku, Řecku, na Kypru a podobně, a že se ta sociální situace bude rapidně zhoršovat. A potom, myslím, to, co se děje ve Španělsku, o čem se tady moc nemluví, jsou různé tábory, diskuzní fóra, která se tam i na ulicích odehrávají, kde se opravdu diskutují o tom a hledají se řešení. To je potom druhá možnost, aby tady ty ideje už byly trošku bez známosti, aby tady byly lidé, kteří třeba budou do těchto situace vstupovat a budou to přinášet jako určitá východiska, na kterých se může dál, diskutovat a rozvíjet a popracovávat. To tedy není ta cesta té politiky, na kterou jste se ptal, možná cesta, která taky, na kterou tady dojde. A ještě jednu věc bych doplnila, je tam někde skrytý Robin Čumpelí, který možná taky měl na chvilku dostat slovo, protože ten se zase rozhodl, že bude propojovat tu střední Evropu a dělá to velmi systematicky, že vlastně my si taky myslíme, že i kdybychom měli úspěch náhodou a povedlo se, kdybychom nějak šli nahoru, tak to nejde bez ostatních, jsme součástí Evropské unie taky. I proto jsme tady, že se musíme propojovat, protože dneska jedna země izolovaně nemůže nic měnit, ale můžeme to dělat společně. A to vědomí, že musíme hledat nový programy sítí všude. Takže to propojení vzájemně je taky důležitý, protože pak máme větší sílu. Robin šel uspat na lehu. Prosím. Robin šel uspat na lehu, hore, ale jsem to jedala na zem. Já bych se samozřejmě ještě zpýtal. Vy jste velakrát spomenuli sociálnu svoje členov za Štávera, protože že máte nějaké napojenie na tato politické kluby, směrně. Nestretli jste se s nějakým takým oportunizmom, alebo ako to nazvalo, bo u nás, my jsme konzervatívna spoločnosť a toto považujem jako také dosť veľké riziko, že prvé, čo sa stane, tak je taký útok na tie myšlienky, ktoré sú fajn a ktoré nejako nesúvisia s nejakým smerom ideovým. Je to niečo nadpolitické podľa mňa, ale myslím si, že by to veľmi rýchlo sa dalo zotrieť, tak u nás veľké problémy má Balzacká škola práve kvôli tomu, že aké sme konzervatívne Slovensko. Že ako ste, či ste nemali nejaké takéto útoky tým smerom? Samozřejmě s tím se musí počítat, ale já stále znovu opakuju, že antropozofie je ta cesta svobody, duchovní cesta. Každý má právo si vybrat, čemu chce věřit. To je jeho svobodná volba a to nikomu nectu, nikdy a nebudeme. My jsme si z toho pro tu politiku vzali opravdu jenom tu sociální proučnost. Takže my nikomu nevnucujeme antropozofii jako jeho cestu. Ať si jde každý ostatní i ve valdorfských školách, jsou otevření všem náboženství, tam nikdo nevnucuje jenom jednu cestu. Ale ta sociální proučenost je prostě myšlenka pro budoucnost a je zásadní. A jestli se někdo chce vypořádat s celou tou myšlenkou tím, že, a takhle to většinou hodí, že řekne, že je to nějaká sekta, tak to je jeho problém. Já s tím prostě ani nediskutuju, protože když chce někdo sabít, tak si to budu vždycky najde. A jenom každému říkám, ne, my nepropagujeme antropozofii. My jsme pro sociální společnost a antropozofie je tak, kdo si budu nám. Možná, jestli bych to
doplnilo otázka potom, do jaké míry ty kruhy, které proti antropozofii vystupují, do jaké míry jsou vlivné, nebo můžou dosáhnout různých věcí, jako je zavření vladovské školy nebo zrušení možnosti, aby vladovská škola vůbec existovala a podobně. Myslím, že tady trošku rozdíl mezi Českou republikou a Slovenskem, kde na Slovensku jsou to hlavně katolické kruhy, který to vadí, když to v České republice je to asi spíš oblast takzvaných skeptických přírodovědců nebo zastal Sisyfa, který vypadá sice jako podivínský spolek na první pohled, ale který má taky dost dlouhé prsty a dost velký vliv, mimo jiné i v médiích, kde jenom uvedu příklad, když jsem byl kdysi pozvaný do Českého rozhlasu na nějaký diskuzní pořad, tak mi předem si se mnou redaktor sedl a říkal mi, podle mě možná ještě psal mailem dopředu, že si musíme říct, co budeme říkat a co ne, protože to tam si chovci mají pod kontrolou a ne všechno se tam může říkat. Čili to je zase ta svoboda médií, o které tady ráno mluvila. Ako by se dala ta svoboda médií dokázat v reále? To nemáme šanci dokazovat a já myslím, že už lidi taky cítí, že některá témata se tam opakují a jiná se tam nedostanou a že všechno když tak zůstane na půl cesty. Ale já jenom mluvila o tom, jak realizovat prostě ty principy svobody, když se dostaneme k moci. Uvolnit ta média, zejména veřejnoprávní, protože samozřejmě na ta soukromá nemáme. Či změnit zákony nebo komisie, alebo... No ne, tak u nás se volí, že jo, jsou ty rady, které volí ředitele a které jsou nesmírně důležité. Jakmile tato rada by byla zvolena a skládala se ze svobodných lidí z občanské společnosti a tak ti by zvolili dobrého ředitele, tak se to prostě uvolí. Začne tvorba, začne nezávislost politického spravodajství a to je ta cesta. Ještě bych se opýtala, v Čechách, kde se volí, podpisuje sa volič na listinu nejakú? Alebo je to ako u nás, že jeden pozrie občiansky, druhý dá kvačku, tretí dá papiere a vlastne nedá sa spätne skontrolovať, že občan volil. Predkladáme občiansky prúkaz? Čiže není prezent, nepodpisuje sa volič. Není možná manipulace, alebo nemyslíte si, že někdy se může s těmi hlasovacími věcami manipulovat? Jsou lidi, kteří říkají, že to slabé místo je v tom Loudení u nás, která máme, nevím, jestli máme jeden nebo dva. My taky. Že je možný v noci s tím manipulovat. Jsou tací, kteří říkají, že už se stalo, že tam někdo do té místnosti se dostal a manipuloval s těmi hlasy. Ale myslím si, že to není masový jev a dá se samozřejmě těžko dokázat. Další problém je, někdy si upozorňovali spíše v tom, kdo potom sedí v té komisi a sčítá ty hlasy jakým způsobem, protože to, co jde do počítače, už je ten výsledek, ale co tam dáte, záleží trošku na vás. A když je tam někdo nečestný a přívrženec nějaký jedné skupiny, tak může asi pravděpodobně s něčím hnout, ale nebude to zase masový. Jo? Myslím, že to zase bude v řádu několika, maximálně málo procent. Obávala bych se úplného zfalšování. Ale samozřejmě nevím. No. Zatím fungujeme tak, že oni nepotřebují falšovat ty volby, že jsme celkem poslouchali. Ta představa, že to, že jsme tam měli Zemana a Schwarzenberga ve druhém kole, že to bylo zfalšované, tak by bylo milosrdná, ale musíme si přiznat, že asi taková je situace v naší společnosti. Ja by som ešte najprv na toto reagoval, že ja som v posledných voľbách prvýkrát bol poslovený, aby som išiel robiť tú nezávislú kontrolu. A to by som radil každému, že kto má možnosť, vlastne každý má možnosť, nech ide tam a kontroluje tých ľudí, lebo ja som tam zažil, tam boli ľudia, ktorí 20 rokov robia to isté. A videl som, že ten systém má teda medzery a tam skôr môže dojsť k tomu problému, že sa niektoré hlasy zabudnú započítať. Nie, že pridajú niekomu, ale nezapočítajú. Ale ja som sa inak chcel pýtať ešte k tomu, tým primárkam, teda si viete predstaviť, že by sme to premenovali na nejakú súťaž, alebo Slovensko hľada prezidenta, a že by sme to robili takým spôsobom, že by sme najprv rozmýšľali, že aký by mal byť ten človek,
a potom by sme rozmýšľali, že akým spôsobom by sme vybrali z tých dobrodruhov, ktorí sa prihlásia, a potom vlastne by sme tými dobrodruhmi vlastne putovali po Slovensku a zoznamovali sa s nimi, a kde vlastne aj oni navzájom by sa hodnotili, a takýmto spôsobom vybrať nejakého človeka, ktorým potom v koncovke by sme už jednak, že by sa vznikli tie v komunitách by sa diskutovalo, takže ja si myslím, že potom už zber tých podpisov už by bolo, mohla byť v krátkom čase. Že si viete také niečo predstaviť? Určite áno, ja som také stále tvrdila, že musíme nejčiť hľadať hodnoty, ktorý má tá osoba osobňovať. A dokonce som navrhla 10 bodov, co by proste takový kandidát měl mít. Ale zase říkám, zase proste to zapadlo, pretože sa tomu nikto dále věnoval. Takže určite nejdřív mít ty hodnoty a potom si do toho hledat ty osobnosti, které můžete potom, jakým způsobem už budete je potom prosazovat, poměřovat nebo mezi nimi vybírat. Ďakujem. A ešte jednu otázku by som mal, že minulý rok sme boli na uliciach viacerí a tam v jednom momente sa objavil taký pojem, že priama demokracia, a naraz každý chcel priamu demokraciu a väčšinu ľudí nevedelo, že čo to tým je. A zase na druhej strane priama demokracia je veľmi dobrým výťahom do politiky, lebo politici to veľmi radi používajú, tak som chcel vedieť váš názor, že čo pod tým pojmom vy ako chápete. Nechcem ako oberať iný hlas. Hovorí sa tu o stádovitom efekte a ako by ste vy pomohli ovčanom, aby sa mohli stať občanmi, keď sa tak rozhodnú? Takže
zase ten systém je zacyklený a to je záměr, že jo? Abychom neměli čas na to se scházet, abychom neměli čas už číst, abychom říkala jedna paní taky, hele, já jsem tak unavená, já se pak doma podívám na romantický film a nechtějte na mě žádnou kritiku. No ale to je taky ten účel. A tomu opravdu nemůžu podívat, ani se na ní nemůžu zlobit. Protože ona vlastně hledí, jak se zachrání. Děkuji. Já bych som sa tiež tam nezlobil, len by som dodal, že áno, že nie každý musí mať volebné právo. No jo, no jo, ale to už pak se zvede k tomu elitářství určitým. Já vím, ne každý musí mít volebné. Volaj v antickom Grécku. A kolí by nás zbylo, jo, a nevím, no, tam je to všechny. No, ale toto podľa mňa ľudia si to neuvedomujú, že to volebné právo zahrňa nejakú povinnosť starať sa, chcieť rozumieť, diskutovať, hľadať pravdu. Ja viem, no ale ja mám proste pochopení pro tých, kteří k tomu. Ja mám, jak říkám, vždycky znova si, že to bylo tatínka s knihovnou a môj život sa utvářil tak, že som preto vždy měla prostor. Ja som proste v živote měla štěstí. Ja som neměla štěstí v mnoha věcech, ale tohle ano. Nebyla jsem na peníze, to taky bylo moje štěstí, jo, protože jistě bych volila jiné věci, ale měla jsem ten prostor pro to studování, protože jsem vždycky měla nejdřív školní prázdniny 2 měsíce, protože jsme vyrostli za minulého režimu, kdy to bylo možné. Potom vysokoškolský pak divadelní a vždycky jsem měla peníze na to, že jsem se uživila. Takže já opravdu patřím těm, kteří měli a musím vidět i ty, kteří je prostě nemůžou. Jak se k ním dostat? Ústřední otázka je, jak se dostat k těm lidem. Já určitě bych se vrátil té otázce, jak směřovat tomu občanství. Podle mě ten vývoj bude takový, že člověk buď bude angažovaným občanem, nebo bude otrokem. Ta jiná cesta tam není a to si musí člověk uvědomit. On si musí dojít, že pokud se budou ty věci brát, které se kolem něho dějí, anebo se o ně starat nebude a skončí opravdu jako otrok. A ta společnost, o které píšeme v té knižce nebo o které diskutujeme, to je prostě občanská společnost, kde to není ani ten starý socialismus, kde to reglementoval stát, všechno a nějací úředníci, nějaká strana, ani to není kapitalistická společnost volného trhu, kde se to nechává jakoby samo činnému volnému trhu a ve skutečnosti zatím stojí určitě lidé bohatí, kteří si to regulují tak, aby jim to vyhovovalo, ale je to společnost nás občanů a to je jediná lidská společnost, ve které můžeme být. To je jediný. A my nakonec dospějeme k tomu, že vlastně nemůžeme to ani zbavit volebního práva, protože je na prostě stejný občan, který je člověk jako my. My musíme spíš něco udělat pro to, aby si to uvědomili. Rokem, takže vlastně ona si musí začít ty věci zajímat a opravdu přemýšlet, jak to lidi oslovit. Ale segregovat ty lidi to nejde. Ještě bych chtěla podotknout, že tady sedí David Sulík, který napsal krásnou knihu o sociální trojčlenosti a ta je mi taky velkou pomocnicí. V něčem vlastně jsou ty dvě knihy jedna doplňuje druhou. Takže i tady máte vlastně spoustu krásných příkladů, jak se sebe vzdělávat a rozširovat, protože třeba by to taková vlastně nikdy nepřijala nějakou takovou pomoc nebo takovou. Já bych se chtěl zpýtat z také té praktické politiky teda vašej, co se teraz vlastně bude dělat s vámi. Založili jste nějaké občanské sdružení, že či máte nějak tak nějaký taký plán, co budete robit? Ano, my máme to politický výkus a my budeme kandidovat do příštích parlamentních voleb. Samozřejmě náš úspěch záleží na tom, kolik lidí bude ochotno na tu kandidátka vstoupit do politiky, protože zatím máme docela dobrý mnoužek základní, ale je nás málo. Ale ty myšlenky budeme šířit kandidátem v každém případě. Ale za ten úspěch to záleží
jak se ty poměry zhoršují, tak lidi víc a víc budou aspoň někteří hledat ty alternativy. I když nevím, jestli teď určitá část nebude volit zase sociální demokracii jako lepší řešení než to, co tady je, což tedy je pravda, že to je něco lepší řešení, ale oni ten systém taky neměnějí, vlastně ty principy, na kterých stojíme, oni tam vůbec nemají, takže já, pro mě tahle cesta není, ale pro koho není bude, takže oni budeme. Prostě jenom budeme dělat to, co musíme a dál budeme hledat ty cesty, jak to dostat si. Když teda budujete to hnutě nějaké, nevíte, a jakým způsobem tam chcete zaručit, aby se s tím nestalo přesně to, co ostatními politickými stranami, lebo predpokladám, že už v politike bolo viac ľudí, ktorí možno svojimi hodnotami chceli vytvoriť niečo nové, ale popri tom sa tam vyšplhali potom zase kadejakí ľudia, ktorí im ide len o niečo iné, o nejaký zisk. Tohle to, je otázka, na kterou ja nemôžu odpovedieť. My za prvé vybíráme pečlivé ty lidi, ktorí sú nás. Víme, že vždycky, když nějaká strana jde nahoru, tak do ní naskáčou ti, kteří pak rozvíjou. Takže to první je hlídat ty lidi a dívat se na to, co mají za sebou. To opravdu děláme. Máme různé mechanismy, jak je takových lidí se zbavit, ale hlavně ty stávající strany se jich nikdy nezbaví. Oni vždycky potom řeknou, víte, on něco ukrad, ale radši to přikryje, protože by to poškodilo všechno. Takže o tom nemluvím. To už je to první, co je špatně. Že pak najednou se to šíří jak houba a pak už kradou všichni, protože prostě je to výhodný. Čili, a potom ten program. Prostě my máme program, který neumožňuje tenhle kariérismus. My máme program solidární ekonomiky a rovnosti a svobody, takže tam se vlastně nikdo takový ani nemůže uplatnit, a když taky na něj vidět. Když to ty ostatní strany, pokud jdete tím starým systémem, tak opravdu to můžete napsat, jak chcete heslo a je to nakonec jedno. Takže si myslím, že se člověk opravdu musí dívat i na to. Takže aby se to podarilo ten začátek, tak se jako kdyby vytvorili také nějaké silné jádro, které má ty hodnoty nějaké podobné a vytvorili jste ty startovací podmínky také, aby to vyšlo. No ano, my to silné jádro máme. Teď jde o to, aby se to rozšiřovalo na to, aby to bylo funkční. Se to, já jsem říkala, je nás málo a jednou přivezme moc v celé zemi. Když nás budou milion. Jak brzo to bude, to záleží na taky na lidi. Ještě k tomu, že vlastně my tu máme dva světy, je svět velké politiky a svět komunální politiky. Do velké politiky můžu jít len strany, ano, a hnutia, ale já si myslím, že do tej komunální politiky můžu jít a nezávislí, čiže já si myslím, že čo si o tom myslíte, že vlastně každý občan, který chce být aktivní, že by mal ísť na lokálnej úrovni do komunální politiky jako zaposlanec a nech tam skúša něco robiť. Čo si o tom myslíte? Každý nemusí, někdo prostě proto opravdu nemá výjimky a je lepší, když dělá to, co dělá, ale ten, kdo může, tak je to určitě lepší, protože potom já prostě nemůžu vždycky učit za všechny, ale za sebe ano. Protože když dám někomu slib a řeknu ano, tak platí ano. Když řeknu ne, tak platí ne. Takový lidi je třeba hledat, ale jinak my netrváme na tom, že na naše kandidátky musí jít jenom členové našeho hnutí. Samozřejmě, že budeme vděční i za nezávislí, kteří budou ochotní do toho jít, ale o kterých si budeme jistí, že jsou to
lidi zejména mraví, protože selhat v té politice je snadný, když se na vás pak zaměří ty ostatní strany a začnou vám nabízet různý výhody a úplatečky, tak, tak to prostě musí být člověk, který ví, že tohle není jeho cesta, že by ztratil něco podstatného za ten malý zisk. Když jsem počul, že keď chceme zjistit morálku člověka, že treba mu dať moc. Co si myslíte? To vám neodpovím, to snad z nás pozná slušení. A proto říkám, že potřebujeme hledat lidi, o kterých už něco víme. Že opravdu, když přijde nějaký prorok z ulice a bude mluvit vzhledně, že to nestačí. Musíte vědět, jak se choval v minulosti, co dělal a jak je to šlo. Děkuji. U nás máme tiež priamo voľbu prezidenta a teraz sa ukázalo, že my, keď človek zlyhá v tejto funkcii, my ho prakticky nemáme možnosť odvolať. Čiže ja hovorím jedno, že áno, musí to byť všeobecný politik, by mal byť ísť do politiky s morálnymi hodnotami, ale musí tu byť nastavený systém, kde aj ostatní ľudia, ktorí volia, budú mať v budúcnosti môcť odvolávať týchto ľudí. A pokiaľ to takto nebude, tak áno, môžeme sa tu hrať, že teda bude to lepšie, a tak nebude to lepšie, pretože aj tí politici musia mať nejaké mantinely. Kontrolu a musia byť zodpovední. Pokiaľ to nebude takto nastavený ten systém, môžeme hovoriť o takejto možnosti, o takejto. Ľudia musia mať dosah na týchto politikov a na týchto osobnosti a musia byť nejakým možnosť mať odvolávať. Inak to fungovať nebude. Aký názor vy máte? Ja s vama súhlasím. Ale už v tom
vy víte, že máte jistý plat, že máte krásný život, ať chodíte nebo nechodíte do práce, nikdo si toho nevšimne. Měla jsem tam kolegu, který přišel dva dny, nepřišel a pak přišel jak puma. Nikomu to nevadilo, protože prostě tam nejsou štípačky jako jinde. To je hrozně pohodlný život. A užíváte si ho, když nic nechcete. Když tam jenom zvedáte ty ruce, proto si tam všichni pořád na těch loukucích hrajou nějaký hry, protože ty řeči už slyšeli stokrát a stejně se rozhoduje jinde, protože zvedáte ruce podle zpravodaje. Takže tohle je ten problém. Ne, že by tam přišli mravní lidi a tam se zkazili. Oni tam ani většinou nemluví. A když je nějaká osobnost, velmi rychle jí ty strany vyloučí. Protože ona vlastně kazí to prostředí. Ona upozorňuje na to, že vlastně to není. Keď sú určite čierni hráči, nejakí, s mečmi, so super výzbrojou, je ich dosť veľa. Potom je tu najväčšia masa, ktorí sú takí bezbranní a nakláňajú sa k niekomu. A potom sme tu my, ktorí máme super hodnoty, nechceme nikomu zle, ale nemáme meč ani štít proste. Proste aj tí ľudia, keby tí strední, ktorí je najviac, ktorí by sa radi pridali možno ku nám, ku tým lepším veciam, ku tým hodnotám všetko, tak majú strach zo smrti, strach fakt z toho, že čo, aj keď pôjdeme ku ním, tak oni majú zbranie, oni nás rozumejú, aj všetkých. Proste není tam rada silných rytierov, spravodlivých s mečom a so štítom, ktorá by bola schopná hájiť týchto stredných ľudí, dáme tomu, že tu má sú najväčšie. Máme rozum, máme srdce, máme hodnoty, ale proste nemáme meč. Proste nie, tu je jedna cesta nenásilia, ale meč môže byť použitý aj na zabitie, môže byť použitý aj na obranu ženy. Aj muža, to je jedno. Neviem, chýba mi výzbroj, proste nejaká určitá sila. Máme rozum, ale potrebuje silu. Máte krásny. Ale já si myslím, že ten štít máme a máme i meč, ale je větší a je silnější a toho se mě moc ním vždycky bálne. Bohužel ten život můžeme ztratit a kdo se bojí o život, tak prostě nemůže jít dál. Já samozřejmě věřím na to, že se prostě vidíme víckrát a že ten život je prostě výboj naší duší a o ty jde při duši. V tom špatném prostředí se ta duše zbavuje těch možností, který dostala a padá, že zatím celý vývoj je mi vlastně skrytý na světě pochodní svět. Teď jsme se dostali díky vaší otázce jinak, ale vám to mě nepověl doprve, ale ten štít je vnitřní a je největší síla. Všimněte si, že ty mocní se vás vlastně bojí a oni mají samozřejmě tu moc zbavit vás život. Ale ti nejsilnější byli ti, kteří se toho nebáli a věděli, že je něco víc. Nic jiného a lepšího nebát se. Určitě jenom bych chtěl říct, že tak jako jsme každý občan, musíme být občanem, aktivním občanem, tak jsme i každý ten rytíř. To není tady žádná masa bezbranných lidí, ale každý ten meč a ten štít má a někdo si to uvědomí. Jenom bych řekl, říkal jsem to na půl setkání v Praze, my nejsme diváci ani posluchači, my jsme ti aktéři a my nejsme žádní bezbrané ovce, které potřebují rytíři, kteří budou chránit, ale jsme ti rytíři. Právě z nás na mě záleží, jaký ten svět bude. Mně dá nepovedat, že v historii na to máme krásný příklad, taky Gandhi, Gandhi šel
A kde si som počul, že láska je nepritomnosť strachu? Takže láska je riešenie. Takže si riešenie. Sa to rodilo a tí, cez ktorých sa to rodilo, to vedia, cez koho sa to rodilo, to boli riadne záprevie, som sa to párkrát ocitol na život. A tá praktická vec je, že takéto placky, ktoré sú tu na týchto veľkých plagátoch, tak ja som ich dostal, poštou som si vypýtal, že proste nejakým spôsobom, čo budem robiť na Slovensku, tak to budem rozdávať, nech ľudia sa môžu postaviť za akési pole človečenstva, ktoré prúdilo cez tento príbeh, vlastne aj osobný príbeh, ale zároveň príbeh všetkých tých veľa ľudí. A to bolo také pre mňa osobne, keď som si to začal takto dávať, že zrazu naozaj sa musíte ukázať. Zrazu musíte sa postaviť za to pole človečenstva, ľudia sa spýtajú, ako to je, alebo sa s nimi rozprávate a to šírenie je viac menej antimediálna cesta. Vy stojíte z očí v oči, ja som sa s pánom v autobuse s takým pánom prídete, som nastúpil a som, že a čo, ako a on mi, poznám pani Fischeru, ja som to videl, my sa bavili celú cestu o tých hodnotách človečenstva a viac menej o tom meči a o tom štíte, a keď som stretol v Berlíne pred 3 rokmi nositeľov Nobelových cien za mier a oni hovorili presne to isté, čo my tu. Úplne tie isté hodnoty. A vtedy ja som dostal meč a štít. Odvtedy, keď ja chodím na úrady a kdekoľvek policajti ma zastavia alebo tak, ja mám meč a štít. Viem, keď žijem čistý život, oni mi tak dajú, že pán Žilí, porušili ste tento zákon a tak ďalej, a tým, no moment, ale ten zákon je proti mne. Veď tu ide o to, aby ja som bol uverený, nie aby ja som bol zaškatulkovaný. A veď to je úplne proti môjmu človečenstvu, ja môžem prostrániť ženský diplom, ak ho mám naozaj používať. A títo ľudia z úradov, ako reálne, ja som bol na ministerstvách a za ombudsmanom a ďalej chodí, oni mi dajú, že toto je zákon. A som pozriem, no dobre, ale ale nie je funkčný, tam vôbec nie som ja, tam nie je ten človek, tam nie je ten rozvoj. To je úplne zlé. A na mňa pozerajú, ale viete, vy máte pravdu a my s tým nevieme nič, čo máme robiť. A to je ten meč a štít, že vlastne som to, čo sme tu dnes počúvali, dostal ešte od veľmi vysokých a ďalších ľudí. Ja viem, že je to tak. A tí ľudia na úradoch, keď sa takto človek má ten meč a štít, toho veľkého človeka, že vie, že no ja neviem, cestou a podľa tejto cesty má tá spoločnosť vyzerá tak, ako tá sociálna trojčlennosť, že vlastne jeden podporuje druhého a tak ďalej. A že to je potom také zaujímavé nosiť takúto placku a keď sa niekde niekto sťažuje, ale tí politici, ja to nie je tí politici, viete, čo sa dialo v Čechách, čo by si ten príbeh, aké myšlienky tam sávali, ako sa ľudia zobudili, ako robili kreatívne veci. Zrazu človek naozaj týmto príbehom dostal, my sme dneska išli sem, som rozmýšľal, že to vôbec nie je mŕtva vec, čo sa tam stala, že a boli naopak. Senči naštartovalo a teraz to rastie, že to je niečo, čo sa stalo a môže teraz rásť ako tá živý symbol alebo živé hodnoty. Nie je niečo v zmysle. Takže ten meč a štít, už tam teraz sme tu dostali uvalenie z toho príbehu. Ale tam musí stať človek celistvý. My sme vlastne v Bystrici minulý týždeň sa rozprávali o malej skupinke, akého človeka na Slovensku vybereme za toho občianskeho kandidáta. Všetci tak hovorili, no pani Fischer, ona tam dala to srdce, ale tá hlava. A ja viem, že teda tá hlava je tam veľmi dobrá. Ja viem, keď som na tú knižku čítal, že až takto zhodolo sa ten človek takým diamantom v čele uvedomuje, kde sú vysosti, to ja teda nemám. Takže tá hlava je tam dobrá. A skôr pre mňa je tam tá celistvosť, viac než to srdce. To je len doplnenie, že nám to chýba, tak si všimne, že srdce. Ale tá celistvosť, že tu jasne vidím, tu jasne cítim, ale jasne konám
to konanie, tam sme ochromení. Nie je to, my toto všetko dobre vieme, to si ja uvedomujem, všade kde chodím. Ale kto to vie konať? A tá celistosť je podľa mňa to jediné, či niečo tu dáva ten meč a štít. Ja mám tieto placky, ak by ste chceli. Máš ešte jeden? Tak by som... Ja viem, že to sú príbehy, ako sa dostanú ku komu. To nie je tak, že to sú... A štítko, ešte štyria, čo je doslovy, to je praktická veta ju šíri a posíli to pole, lebo my to kupujeme aj nielen v Čechách a tak ďalej, ako on robí v celej Európe. Tak, praktická cesta. Zasku nám je, opäť raz piesni zaznie, veľa je tých, čo k tomu veria, ja budem za ním. Vytáhnu sa dvíha v jasa, hľadíme do očí krása, kto kráča dobre, rastú mu krídla a zrazu letí. Kto kráča dobre, rastú mu krídla, zrazu letí. Kto kráča dopredu, vlastnú krídla, a zrazu letí. Srdce zasku nám je, čakáme znamenia skryté, ticho je pridlhé, ešte pár rokov, všetko je jasné. Stromy sa tíško chvejú, podstatné veci sa dejú, ktorá že cesta sa tu končí, ktorá že začí. Ktorá že cesta sa tu končí, ktorá že začí. Ktorá že cesta sa tu končí, ktorá že začí. Ktorá že cesta sa tu končí, ktorá že začí. Aj tie krásne slova, aj to, čo sme tu všetko počuli s tou realitou, ktorú žijeme, a
keby ste mohli, tak si prečítajte, o čom je tá petícia, sú tam vonku aj listočky, a keby ste mohli svojim podpisom ju podporiť. My vám moc děkujeme. Já myslím, že to bylo pro nás důležité, jako pro vás možná snad. A díky všem. Jsem moc ráda, že jste přijeli. Děkuji.